Zdeně, startuje nám loňská vítězka ve čtvrtých kysnách kritéria malých koní. Jana Poláková, Holčina 1, Holčina 1 po družce Aristo Z, matka Horálka po Patrio a je majitku Vítky Polákové. Čas 71.02. Bez trestných bodů to je výsledek Jany Polákové a Holčiny 1. A teď hodnocení Jana Bílého. Hodnocení Jany Polákové s klisnou Holčina. Jedná se o klisnu nadprůměrného odrazu nebo nadprůměrných odrazových schopností. Klisna nabízí dostatečnou velkorysost při skoku, je velmi pozorná a soustředěná. Působí poněkud během parkouru, působila poněkud rozčileným dojmem a pohyb po parkouru by mohl být mnohem klidnější, pravidelnější, rytmičtější. Jinak samozřejmě jejich schopnosti této klisny jsou značné a proto známka první bude nejvyšší 8,8. Druhá známka je poněkud menší 8,5, vzhledem k tomu, že klisna působila příliš závisle na diktátu své jezdkyně. No a připravenost pohybu po parkouru pouze dobrý, takže 8. 8,8, 8,5, 8.